Zdravím všechny fotbalové nadšence dnes u zápasu Slovácka proti Nice. Zanedlouho nás zápas čeká a hráči se postupují do rozstřešovat a už se nám kropí. Za malý moment se šli rozcvičovat i hráči Slovácka, nejen základní sestava, ale i náhradníci. Tady můžete vidět spoustu zajímavých hráčů. Taktéž hráči Nice šli rozcvičovat mnoho zajímavých jmen, jako vzadu Dante, a jak už můžete vidět i ze zadu, tak moc lidí tam nebylo. Lidi přicházeli až v posledních minutách. Pepe. Nikolas. Pepe nás bohužel neslyšel a tady už se hráči rozcvičují a protáhnout se před zápasem je důležité na nějaké ty zkráceniny, to pak není úplně ideální. Co nesmělo chybět, tak je předzápasové bago. Uprostřed můžete vidět Aarona Ramseyho, hráče, který působil třeba v Arsenalu, nebo v Juventusu, nebo také v Rangers. Počasí nám oproti minule přálo. Tady můžete vidět pěkný centr. Hráč číslo 1. Filip. Hráč číslo 3 a kapitán týmu Michal. Hráč číslo 6 Stanislav. Hráč číslo 7 Daniel. Hráč číslo 10 Michal. Hráč číslo 11 Milan. Hráč číslo 17 Ondřej. Hráč číslo 19 Jan. Hráč číslo 20 Marek. Hráč číslo 21 Ondřej. A hráč číslo 27 Michal. Hráči už jsou nachystaní a připraveni na zápas. Bohužel znělku Evropské ligy bohužel nemůžete slyšet, protože YouTube by mi to nepovolil a video by bylo zamítnuto, takže bohužel bez hudby. Zápas nám odstartoval, Michal Trávník rozehrával a odzadu se snažili kombinovat. Tady už přišel centr na Kalabišku. Michal Trávník se znovu dostává k míči, Havlík přihrává na Holcera. A Holzer zkouší poslat do běhu Kalabišku. Centr bohužel pro Slovácko nevyšel a tady už lehký faul. Sám. Další standardní situace, tentokrát kousek před vápnem. Uvidíme, jestli to bude pokus o centr nebo nějakou střelu překvapivou, ale ne. Byl to centr a Dante odhlavičkoval pryč. Takzvaně do třetice všeho dobrého, uvidíme, jestli to tady v tenhle případ konečně vyjde, nebo vyšlo. Vy asi po zápase už víte, tady v téhle situaci jsme si nebyli jistí. Pěkná přihrávka, taková patička a po centru, který úplně nevyšel, protože tam byl Pepe. Tady naopak
šance hostů z Nice, nějaká první pořádná šance, dostali se k míči a míč se dostal do středu hřiště. Nějakou kombinací se drží na pravé straně. Teďka přihrávka na Pepeho. Zpětná přihrávka, dvě přihrávky rychle a tady už nepříjemný gól, kde tohle byla hlavně chyba Filipa Gujena, který za mě tady měl jistě prostě zachránit ten míč, zbytečně tam nějak nešaškovat s tím. A kdyby se tady tenhle míč líp chytil, tak to klidně nemuselo být 1-0, ale 0-0. Tady už kontroverzní situace, kdy Bulku jeden z fanoušků trefil zřejmě plným pivem do krku a tahle situace byla řešena všemi médii. Uvidíme, je možné, že Slovácko z téhle situace bude mít nějaký trest, ale to ještě uvidíme. Pak další standardní situace, počítám už podle mě čtvrtou standardní situaci a tady přichází střela, ale byla hodně vysoká. Posílá pěkný centr, tady už hlavička, pěkné sklepnutí a bohužel, kdyby tahle střela měla lepší parametry, tak může skončit v brance. Takže konec zápasu, děkuju, že jste se na tohle video dokoukali až sem, pokud se vám líbilo, budu rád za jakoukoliv podporu, klidně se podívejte na minulý zápas a můžete očekávat ještě další zápasy.